Vítejte u čtvrté lekce videoškoly hry na rezofonickou kytaru. V minulé lekci jsme hráli v otevřeném ladění G, a sice píseň Mám teď víc, a dnes budeme hrát v tom samém ladění píseň Ožeň se bratře. Nejdříve si opět nacvičíme pravou ruku. V tomto případě palec střídá strunu A a strunu D. Teď si samostatně probereme levou ruku. A nyní obě ruce propojíme. V závěru hraju pouze na strunu E, takže takové doporučení při hraní na jedné struně provádím náklon bottlenecku, a to takovým způsobem, že nehraju rovnoběžně se strunami nebo kolmo na ně, ale nakláním. Bottleneck nakláním, abych skutečně zasahoval slidem pouze jednu strunu. Ostatní struny zůstávaly znělé, abych se jich nedotýkal. Jedna struna. A teď přitlačím na ostatní. Teď celé. A pokračujeme slokou. Začínám vlastně těmito dvěmi prsty a třetí přidám až v závěru této sekvence. Thank you.
opět nakloněným bottlenekem a přiklápím na ostatní struny. A znovu šikmo. Nyní celou sloku. A závěrem celou píseň. Kompletní verze písní ze třetí a ze čtvrté lekce najdete na mém albu Holčovice. Pokud se vám dnešní lekce líbila, nezapomeňte nám dát palec nahoru, případně komentář a u další lekce nashledanou.